Já vás zdravím, jsem David a.k.a. Dorreah z podcastu Rohatá kostka a dneska si ukážeme, jak nabarvit svoji první miniaturu. Řekneme si ve zkratce, jak naložit s prvními miniaturami, které jste si koupili v bedně. A jaké štětce budou potřeba, co jsou základní barvy, jaké vybrat, jaké jsou druhy barev, jsou celkem 4, ale ono jich je daleko více. Řekneme si, co jsou to kontrast barvy a jak to vypadá, nebo jaké jsou jejich rozdíly na jednotlivých modelech. A v neposlední řadě si ukážeme, jak fungují takzvané technical barvy. Možná se vám to bude zdát ze začátku jako obrovské množství informací, ale nebojte se, ono je to ve své podstatě velice jednoduché a především je to zábava a relax. Ještě předtím, než začnete barvit, tak svoje modely si koupíte v krabici, a jednotlivé části jsou rozstřízeny do jednotlivých částí v plastových mřížkách, které je potřeba nejdříve pomocí kleštiček vypreparovat, pomocí lepidla, ať už na plasty nebo klasického vteřinového lepidla, slepit do jednoho celku a pak máte svůj první model připravený k prvnímu nabarvení. Asi vás nepřekvapí, že jako jeden z prvních nástrojů, který budete potřebovat, jsou štětce. A nejsou to jen tak ledajaké štětce. Samozřejmě, můžete si koupit štětce, které najdete v klasickém papírnictví, ať už to je značka Milan nebo jakákoliv jiná značka. Nicméně, doporučuji na začátek si koupit specializovanější štětce, konkrétně štětce určené právě na barvení miniatur. Kdybychom měli zmínit nějaké značky, tak pro přehlednost se zmíníme asi ty nejprofláklejší, což jsou značky Citadel a Army Painter, ale existují i jiné značky, jako je například Da Vinci, Kolinsky nebo Lineo. Tyhle ty štětce, které se specializují na miniatury, se liší jednak svým tělem a jednak strukturou těch štětin. Jsou více uspůsobené k tomu, aby jste měli větší kontrolu nad tím, jak nanášíte barvu na své modely a celkově máte větší kontrolu i nad pohybem a obecně kontrolou štětce. Do začátku bych asi doporučil koupit si štětec střední a menší velikosti, samozřejmě jsou i jiné štětce, třeba ploché štětce na speciální techniku dry brush, nebo jsou i opravdu velice miniaturní štětce pro ty nejmenší detaily, jakými jsou třeba oči. Ale myslím si, že si na začátek vystačíte s prostým médium štětcem nebo menším štětcem. Ještě k těm štětcům takový přátelský tip. Dbejte na své štětce, protože čím více se o ně staráte, tím déle vám vydrží. Osobně bych vám doporučil nanášet na štětiny pouze do poloviny, maximálně do 3/4 celkové délky. Protože pokud nanesete barvu, ne-li ponoříte celý štětec do barvy, tak je velká pravděpodobnost, že vám ta barva zaschne přímo u kořene toho štětce a začne se vám třepit. Proto dodržujte štětec vždy pokud možno mokrý nebo minimálně aspoň vlhký a nenechávejte barvu moc dlouho schnout. Další velice důležitou komponentou jsou samozřejmě barvy. Těch barev je hned několik druhů. Pro přehlednost, možná i nějakou jednoduchost a dostupnost, tak zase bych rád uvedl, že existují barvy značky Citadel a Army Painter, které jsou běžně dostupné, ale samozřejmě to netvoří celý váš modelářský svět. Jsou i jiné značky barev s jinými vlastnostmi, výhodami i nevýhodami. To bude záležet potom plně na vás, co od nich budete očekávat. Kdybych měl nějaké vyjmenovat, tak to jsou třeba značka Vallejo nebo Mr. Paint. Když bychom se měli zaměřit na jednotlivé druhy barev, ohledně viskozity a používání, tak bychom si mohli vzít ku příkladu značku Citadel, která má své barvy velice krásně rozkategorizované. Vezmeme si třeba kategorii, se kterou se většinou začíná, a to jsou barvy takzvané base barvy, neboli základové barvy. Tyhle barvy jsou hodně charakteristické tím, že mají velkou hustotu a používají se většinou jako první. Dále tady jsou takzvané shade barvy. Shade barvy jsou charakteristické tím, že ten barevný pigment je ve velice vodnaté podobě, tudíž se dá dobře rozprostřít a tvoří takový velice jemný nebo velice tenký film. Tyhle ty barvy se používají většinou pro stínování nebo pro stemnění modelů, který pak postupně zasvětlujete a tím tak podtrhujete detaily a přidáváte hloubku celého vzhledu. A pak tu máme takzvané layer barvy. Tyhle ty layer barvy jsou doslova vrstvící barvy, protože jsou o něco hřitší než základové. Tyhle ty barvy často používáme k nanášení po jednotlivých vrstvách na příbuzné nebo tmavší barvy stejného typu nebo stejné barvy a zvýrazňujeme jednotlivé kontury a detaily našeho modelu. Nicméně všechno si pak ukážeme názorně přímo na aplikaci těch barev. Myslím si, že taková příjemná cesta, jak začít s vaším prvním barvením, je koupení takzvaného Essential Paint setu nebo Paints and Tools. Ty bedny mají různý název a dokonce i v různých bednách jsou různé věci, ale pokud to vezmeme dohromady, tak tam jsou ty nejzákladnější potřeby. Většinou tam najdete 6, dokonce někde i 13 základních barev z těch druhů, které jsme si zrovna řekli. Najdete tam základní štětec a v některých bednách najdete i 3 základní modely, které se dají velice snadno složit a můžete hned zkoušet a barvit. Než začnete barvit své modely, tak velice doporučujeme, a myslím si, že tady můžu mluvit za všechny modeláře a barvíře, řeďte svoje barvy jak vodou nebo speciálním médiem. Jednak se vám bude ta barva lépe nanášet na váš model a vyhnete se určitému hrudkování nebo zaplácnutí důležitých detailů nebo byť jako sebemenších detailů na vašem modelu. Ještě předtím, než začnete barvit vaše modely, tak velice doporučujeme na váš čerstvě složený model aplikovat takzvané priming barvy neboli takzvané undercoat barvy. Jedná se o spreje a zase pro jednoduchost budeme uvádět značku Citadel nebo Army Painter. Jedná se o spreje s barvama, které aplikujete, konkrétně nasprejujete přímo na váš model. Ten bude buď bílý, černý, šedivý, lehce do béžova, bude záležet na vás, jakou barvu si zrovna vyberete. Nicméně doporučujeme na začátek spíše nastříkat bílou barvou, protože jednak budete lépe vidět veškeré detaily, které chcete nabarvit a ten model bude světlejší a zkrátka se vám s tím bude lépe pracovat. Ale zase říkám, záleží čistě jenom na vaší preferenci. Obecně doporučujeme ten krok nevynechávat. Samozřejmě můžete barvit hned na plast, přímo na ten plast a nemusíte ten priming nebo undercoat dělat. Samozřejmě to dělat můžete, nicméně tím, že si nasprejujete základní barvu nebo podkladovou barvu, tak si značně ulehčíte práci, protože vaše další barvy budou na nasprejovanou barvu více nasedat a obecně se vám s tím bude lépe pracovat. Ale zase vyzkoušejte sami, uvidíte. Asi taková velice praktická věc a takový dodatek k tomu sprejování, sprejujte zejména venku, protože z čistě logiky věci, ty spreje vydávají odory a různé, vaše rodina vám nepoděkuje, když zrovna budete nasprejovávat svoje modely v bytě nebo v nějakých uzavřených prostorách. Ještě předtím, než se vrhneme na samotné barvení, co budete teda všechno potřebovat? Budete potřebovat barvu, případně sprej s podkladovou barvou. Budete potřebovat váš štětec. Budete potřebovat kelímek s vodou, kapesník nebo hadřík, do kterého budete otírat štětce a pak budete potřebovat paletu. Ať už se bude jednat o voskovaný papír nebo nějakou klasickou paletu anebo takzvanou wet palette neboli vlhkou paletu. Já si myslím, že všechno důležité bylo řečené a můžeme se vrhnout přímo na barvení. Jako takový zkušební model jsem tady pro vás vybral orkskýho noba z univerza Warhammer 40 000. Ten už má na sobě, jak jsme mluvili předtím, podkladovou barvu, konkrétně od značky Citadel Wraithbone. Řekneme si potom, jaké to má výhody, protože bych velice rád ukázal, jaký je rozdíl, nebo jak vypadá vizuální rozdíl mezi klasickýma barvama a kontrastníma barvama. Teď ale začneme nanášet na našeho orka první barvu, která se jmenuje Wolf Flash, což je taková velice tmavá zelená barva. A pomocí štětce naneste tolik barvy, kolik budete zrovna potřebovat. Já teda osobně preferuji nanést spíše menší množství barvy a pak to postupně roztírat okolo. Ale samozřejmě záleží na vás. Asi bych dodal, že na začátku nemusíte být nějak extra důslední, protože jedná se o úplně první nános, který ve finále nemusí být v mnohých případech vůbec vidět. Takže nejprve začneme od té nejnižší vrstvy a to je tělo samotného orka a postupně budeme pokračovat s různými barvami směrem nahoru. Vůbec to nevadí, když přetáhnu, můžu to udělat třeba takhle, hele, ježiš. Teď, když jsme nabarvili základy našeho orka, což je jeho kůže, tak můžeme postoupit směrem dál, což budou jeho kalhoty, které budou hnědou barvou, konkrétně Citadel Mornfang Brown. A myslím si, že bychom mohli udělat nějaký další detail, který bychom nabarvili touhletou tmavější hnědou a tím by mohly být třeba náramky. Myslím si, že dobrý takový tip do začátku je stabilizace vašeho modelu, když zrovna barvíte. Já tady mám takovou pomůcku, je to takový držák od Citadel, oficiální výrobek, který vám dovoluje ten model takhle polohovat, no máte zkrátka nad tím větší kontrolu, než kdybyste to drželi pouze v ruce, což samozřejmě také vůbec není špatně. Tak, dokončili jsme všechny prvky, které jsme chtěli mít nabarvený barvou Mornfang Brown. Já si myslím, že bychom se teď mohli posunout o další level výš a mohli bychom začít dělat tuniku a zuby a možná ještě ještě tyhle ty opasky nebo pásky. Já jsem se rozhodl, že proto použiju barvu Zandry Dust, která je charakteristická takovou lehce písčitou barvou a která se dá použít jednak jako základová barva pro zuby. Je dobré zmínit, že to je jedna z base barev, anebo pro takové ty lněné tuniky nebo papírusy. Teď bychom použili jednu z nejklasičtějších barev, která se jmenuje Abaddon Black. Jak už název napovídá, je to opravdu černá barva, která se používá na nejrůznější detaily od zbraní, přes boty až po různé další. Dá se říct, že jakékoliv věci, které chcete mít černou barvou. Rád bych podotknul, že existuje varianta, která se jmenuje Chaos Black, taky od značky Citadel a ta se používá jako undercoat, nebo jak jsme o tom mluvili, primovací barva. Když naprimujete svůj model černou barvou, tak ho tím do značné míry hodně stmavíte. Takže jejich výsledné nabarvení bude takové hodně tmavé. Kdybyste naopak použili Corax White, též od Citadel, nebo lehce béžovou barvu, která se jmenuje Wraithbone, nevím, jestli to teď vyslovuji správně, tak budete moct využít světlých vlastností barvy, která se dá použít třeba na kontrast barvy, které si ukážeme za chvíli. Poté, co jsme nanesli naši černou barvu Abaddon Black, konkrétně na boty, opasky a myslím si, že to je vše, no ještě tady detail na sekyře, tak to můžeme završit tou nejsvrchnější vrstvou, což je zbroj a zbraně. Pak ještě tady nějaké pláty na nohou. Využijeme na to poměrně oblíbenou kovovou barvu, která se jmenuje Leadbelcher. Je to také jedna ze základních barev, velice často využívaných. Nejčastěji se používá na kovové předměty, zejména zbroje, zbraně, ale třeba i na různé jiné kovové doplňky, jako jsou zavěšené náboje, náramky, šperky nebo dráty na podstavcích a terénech. Další krok, nebo alespoň já, standardně volím nanesení takzvané shade barvy, neboli stínové barvy, jak chcete. Jak už jsme říkali dříve, je to taková vodička, která nanáší velice jemný a průsvitný film, který nám vytvoří, nebo celkově nám ten model stmaví a vytvoří stíny. Nejprve, a to doporučuji u všech barev, nejprve opravdu tu šejdovou barvu nebo jakoukoliv jinou barvu pořádně protřepte, ať se tam promísí všechny látky, které jsou potřeba. Protože pak by se vám mohlo stát, že vám ta barva vysedimentuje a nebude tolik kvalitní, nebo tam nebude třeba vůbec. Dávejte si pozor, ať se vám láhvička nepřevrhne, protože je to opravdu čištění na dlouho. Vezmeme štětec a velice opatrně nanášíme šejdovou nebo stínovou barvu na model. Já si myslím, že ze začátku by stačilo tak jako plošně rozetřít rozetřít stínovou barvu všude, kde to jenom jde. Cílem je zaplnit ty hlubší detaily tou černou barvou. Co je důležité u stínových barev je vyhnout se přebytečnému hromadění barvy na jednom místě, neboli takzvaném poolingu. Třeba kdybychom měli až příliš barvy a až příliš té vodičky tady, tak by nám tam zaschla a je to samozřejmě v pořádku. Nicméně byste tam měli místy více tmavé kaňky nebo více tmavá místa, která působí nekonzistentně s ostatním rozetřením. Snažíme se opravdu do každého záhybu, přes každý detail aplikovat tuhletu shade barvu. Teď jsme nanesli rovnoměrnou vrstvu Nuln Oil barvy všude po celé ploše našeho modelu. Necháme to teď chvíli zaschnout a mezi tím se podíváme na funkci tzv. Kontrast barev. Je nutné říct dopředu, že model, nebo pokud chcete využívat kontrast barvy, které mají velice podobnou konzistenci jako shade barvy, tedy takové vodičky, tak velice doporučujeme použít jako podkladovou barvu buď Wraithbone, což je taková bílo trošičku do béžová, anebo Corax White, což je čistě bílá. Činíme tak čistě z logiky věci, protože ty vodičky jsou hodně řídké a kdybychom to nanesli na černou barvu, tak logicky nic z toho neuvidíme. Teď bychom si mohli ukázat, jak funguje barva Militarium Green, což je kontrasta taky od Games Workshop od značky Citadel. Naneseme na plochu, kterou chceme mít pokrytou příslušnou barvou. V našem případě je to orkská kůže a pokud platilo jakékoliv pravidlo, že musíte ředit barvy a velice pečlivě nanášet, nebo relativně pečlivě, protože všechny tahy štětce se dají dočistit zpětně, tak zde u kontrast barev můžete zkrátka nabrat jakékoliv množství chcete a pokuste se rovnoměrně rozetřít po zvolené části modelu. Kontrast barvy mají velkou výhodu v tom, že šetří váš čas. Jsou to v podstatě dvě fáze barvení sfúzované do jedné. Nejprve, kdybychom malovali kůži tohoto orka klasickou metodou, tak bychom vzali základní barvu, nanesli bychom ji, nechali bychom ji zaschnout, pak bychom vzali shadeovou barvu, konkrétně Nuln Oil, jako u předchozího modelu, nanesli bychom ji, opět bychom ji nechali zaschnout a až potom bychom měli nejzákladnější stav nabarveného modelu. Zatímco u kontrast barev můžete nabrat příslušnou barvu a pouze ji nanést na již předbarvenou nebo předsprejovanou plochu vašeho modelu. Nicméně velice rád bych podotknul, že by to rozhodně neměl tvořit váš barvířský strop. A pokud se chcete dál věnovat barvení, tak kontrast barvy jsou velice dobrým pomocníkem, nicméně přišla by mi velká škoda, kdybyste v rozvoji svých barvířských schopností skončili právě u téhleté techniky. Necháme to teď chvíli zaschnout a mezi tím se vrhneme k našemu prvnímu modelu, kde si ukážeme poslední nejzákladnější techniku, kterou tvoří layering. Na tuhle techniku už velice doporučuji vzít si nějaký menší štětec, protože budete pracovat s detaily. Konkrétně budeme aplikovat layering na tělovou barvu, prostě zelenou kůži. Pro tenhle ten účel jsme si zvolili Warboss Green, která je taky zelenou barvou, nicméně o něco se světlejším odstínem. Nanesu na štětec opravdu málo a velice doporučuji zředit tu barvu, ať už vodou nebo speciálním médiem. A opravdu pohybujeme se pouze po těch nejsvrchnějších vrstvách, že brada, rty a mimické svaly, pokud tam jsou vidět. Opravdu někdy velice jemná práce, není kam pospíchat, dejte si na čas. Tato technika je dobrá pro zvýraznění detailů. Všechno tak jakoby vystoupne nahoru. Stíny se posunou více do spodnějších částí. Základová barva je pořád vidět, ta tvoří jakousi pomyslnou prostřední část a ty layerové barvy už jenom proto, že jsou světlejší, tak vytváří jakýsi prostorový efekt nebo jakousi větší dynamiku. Teď bychom si mohli porovnat, jak moc velký rozdíl je použití klasické metody s klasickými základovými a layeringovými barvami a kontrast barvami. Největší opravdu usnadnění je, že to jednak snadněji se to nanáší, je potřeba méně času a ten efekt je, no podívejte se sami. Já bych tuhletu variantu volil v případě, že se vám třeba, ať už opravdu začínáte a nechcete do toho lámat tolik času, nebo si chcete prostě usnadnit práci. V levém případě doporučuji použít klasických barev, ať už to jsou base barvy, shade barvy a layer barvy. Zkrátka se s tím více vyhrajete. Samozřejmě nevyloučuje se, že můžete použít obojí, že můžete použít kontrast barvy a pak na to další shade barvy a další layer barvy a jiné speciální barvy. Opravdu v tomhletom případě se meze nekladou. Chtěl jsem vám spíše ukázat, jaký je rozdíl mezi nanesením jedné vrstvy kontrast barvy a nanesením základních shade a layer barev. Jak už jsme řekli na začátku, existují i takzvané technické barvy, neboli technical paints. Tyhle technické barvy se používají na podstavce vašich milovaných a nabarvených modelů. Vytvářejí jak určitou texturu, simulují hlínu, rozpraskanou zeminu, je nepřeberné množství technických barev. K tomu se využívají i různá další udělátka a doplňky, jako jsou tyhle travičky, ať už spálené či květnaté. Jsou k tomu zároveň ale i třeba jiné doplňky, jako je třeba lepka, listí, mechy. Jsem si jistý, že na internetu toho najdete více než dost. Závěrem bych velice rád řekl, že není lepší doby začít s Warhammerem než dnes. Už jenom proto, že vycházejí speciální starter packy, které obsahují různé startovní věci, ať už to jsou 3 modely, které se dají jednoduše složit i bez lepidla, nebo 6 až 13 barev a u všeho máte, myslím, základní štětec. Zároveň však existují i časopisy, jak pro Warhammer 40 000, tak pro Age of Sigmar, který velice prakticky přidává jeden model, který si můžete okamžitě složit a když tak jenom rychle nahlédnu, tak máte tam základní seznámení s univerzem, o co tam jde, jaké rasy tam jsou, jak se to barví a v některých případech i základní pravidla, jak se to hraje. Myslím si, že to je velice účinný pomocník do začátku a ty časáky samozřejmě nejsou nějak extra drahé. Přátelé, myslím, že bychom mohli zmínit to nejdůležitější pravidlo, co se týče barvení, a to je, že v podstatě žádná pravidla nejsou. Ano, můžete barvit podle schémat, které vám dá Games Workshop, nebo můžete barvit podle jakýchkoliv jiných schémat, ať už vaší oblíbené kapituly, nebo vaší oblíbené skupiny či gangu. Nicméně máte v tom absolutní svobodu. To je, myslím, na barvení obecně to krásné. Vy si můžete barvit, jak chcete, a není to a nic není špatně. Pokud byste měli zájem o pokročilejší techniky nebo postupy barvení, tak Games Workshop na to vytvořil velice jako praktickou a speciální stránku s názvem citadelcolour.com. Jejíž odkaz najdete hned pod tímhletím videem. Zároveň bych také řekl, že se můžete inspirovat i na různých workshopech od různých kamarádů a nebo právě třeba prostřednictvím YouTube videí, ale nenechte, aby to byl byl váš jediný zdroj inspirace nebo, nedej bože, nějakých dogmatických pravidel. Protože v barvení nic není pevné dogma. Myslím, že Warhammer a modelaření obecně s tím spojené je koníček vhodný pro každého. A jak jsem říkal předtím, není vhodnější doba s tím začít než teď. Mějte se hezky a přeju příjemné barvení.